Tak řekl bych, že to je takový mix všeho, jak nějaké osobní zodpovědnosti při standardních situacích, tak i některých takových špatných postavení při těch situacích, takže určitě jsme se na to zaměřili. Je to jeden z faktorů, který nás určitě netěší, protože těch branek za ty 3 zápasy bylo určitě dost. Tak samozřejmě nám ti stopeři chybí hlavně, bych to řekl, při těch standardních situacích, ale já věřím v to, že se ještě do konce sezóny vrátí, že je využijeme, že se uzdraví a zase nám pomůžou. No, určitě si poradíme, protože máme v kádru 20 lidí, 20 hráčů, takže budeme se muset poradit. Je škoda, že to jsou dva záložníci, kteří nám z toho vypadli, ale jsou tady druzí kluci, kteří čekají na šanci a je to jenom na nich, aby to prostě vzali za dobrý konec a ukázali, že do té sestavy patří. Tak, to jsou takové taktické věci, které jako určitě neprozradím. Víme, že Bohemka se nějak v ofenzivě trápí, ale my v té ofenzivě potřebujeme se také zlepšit. Jo, není to, že by my jsme dávali góly, oni ne. Já očekávám spíše opatrnější utkání, bude to hodně soubojový, bude to asi takové nervóznější, protože blíží se ten závěr, jak říkáš, asi jde o hodně, jo, kdo bude v té spodní skupině, kdo bude v té prostřední, takže to utkání čekám takové vypjatější. Tak zkoušíme různé způsoby, samozřejmě už jsme to hned po té první porážce, to bylo takové těžké, že jsme dostali 6 gólů na Baníku, jo, ten los prostě nebyl jednoduchý, samozřejmě těch branek dostáváme hodně a já myslím, že i ti kluci sami si to uvědomují, že takhle to prostě nepůjde, jo, těžko se nám otáčí zápas, když dostaneme 1-2 góly, jo, nejsme ten tým, který má tu sílu dát 3, 4, 5 branek, takže my se musíme odtrhnout do toho, aby jsme prostě ten gól nedostali a když ho nedostaneme, tak já věřím, že minimálně ten jeden dáme. Tak my si jedeme každý zápas pro výhru, nebo chceme každý zápas zvítězit. Samozřejmě bude v tom nějaký taktický záměr, jo, který si zvolíme a doufáme, že ho zvolíme tak, aby nám to přineslo ty tížené body. Samozřejmě Bohemka je za náma, je tam víc týmů za náma, které se tam dotáhly, takže je potřeba ty body udělat a nejlépe zvítězit na Bohemce. Tak jsou tam jiní útočníci, spíše ti druzí, ti ostatní jsou rychlostní, Jusuf je spíš samozřejmě vysoký, nebezpečný při standardkách do 16. Jako úplně jsme se na něho nepřipravovali, samozřejmě nehraje, my taky máme tam nějaké stopky, taky máme zranění, určitě soupeř taky, takže oba dva se s tím budeme muset poradit. Je to místo nabité zvláštní energií, s lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín, město nekonečných možností.